Ahoj děti, já jsem Martin. Pojďme se spolu něco naučit. Víte, jaký je dnes den v týdnu? Kolik má týden dnů? Kdy půjdu na tenis nebo na balet? Kdy můžeš jít s tatínkem na výlet? Týden má vždy 7 dní. Neznáš je? To nevadí. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota a neděle. Takhle to jde dokola. Po víkendu vstávat musím. Do školky se ale těším. První den je pondělí. V ten den jdeme do kroužku. Dnes mě čeká keramický. Budeme tam dělat misky. Pondělí. Úterý je druhý den. To chodíme na bazén. V úterý se plave jen. Je to pro mě hezký den. Úterý. Ve středu, hned po škole, chystám mrkve syrové. Pro křečky, želvy, zajíčka, nakrmíme jim bříška. Středa. Čtvrtek, jeden čtvrtý, procvičím si prsty. Čtvrtek patří počítači. Potom zase Lucka tančí. Čtvrtek. Pátý den, tak to je pátek. Minule jsem měla svátek. V pátek do knihovny půjdem. Strávíme tam celý půl den. Budeme si číst. Pátek. Sobotu mám pro přátele, na výlety a na zoo. Do školky jít nemusím, v sobotu já dlouho spím. Sobota. Poslední den je neděle, zase budeme spát déle. Máme oběd slavnostní nebo oslavu u babičky. V neděli jsme všichni spolu. V pondělí mám zase školu. Právě jsme se naučili, že je vždy 7 dní v týdnu. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota a neděle. Takhle to jde dokola. Už to vím, už to vím. Teď dnům v týdnu rozumím.